Ok, čau všichni, uh, díky moc, že jste přišli, zároveň se omlouvám, že se nemohl přijít já, ale <kým> mě překvapil covid uh, nečekaně a už s ním tady dva 14 dní trávím uh, své všechny volné časy i nevolné časy, které mám a jsem tady izolovaný a není to moc sranda, už mě to moc nebaví. Uh, takže aspoň takhle vzdáleně si trošku užiju Linux Days malinko, užil jsem si to, když jsem včera dělal slidy, protože jsem se nemohl celý den probrat a Ale tak, to jsou ty moderní problémy, které vyžadují ty moderní řešení, že jo? Uh, Naštěstí máme teda možnost ty moderní problémy řešit nějakýma způsobama a já bych dneska chtěl představit jeden nebo dva. Takový, uh, takový věci, které jsme potkali během cesty internetem, co se dalo jak vyřešit a tak podobně. A zjistíme, že některé věci se dají řešit relativně jako poměrně slušně, levně, uh, rychle a kvalitně. A že si nemusíte vybírat jenom dvě z těch věcí, ale že rovnou můžete zvolit všechny tři. Tady ten, uh, tady ten pán, který ho vidíte, úplně nejsem já, abych já musel trošku změnit uh, přízvuk, abych byl on ale je to jeden z mých oblíbených memů, protože na internetu se dá najít i spousta takových obrázků, který právě řeší moderní problémy. Jeden z nich, který, na který jsem narazil, je tady to. Možná, možná to nepoznáte, ale je to, je to spodek auta. Já jsem si to taky musel přečíst, já nejsem úplně odborní na auta. Je to, je to spodek auta, jsou tam nějaký výfukové svody z motoru dozadu a tady ty výfukové svody, aby se netřásly, když auto jede, tak se tam občas dávají takový gumové bloky, aby to prostě ty gumové bloky tlumily. No a jenže co když je prostě opravuje auto, je neděle, že jo, všechny, všechny obchody s autodílama mají zavřeno, aby ty bloky, ty gumové potřebujete, tak si říkáte, ty brdo, tak co, skočíme do Hornbachu, no a koupíme tam prostě něco, co by se dalo použít jako gumový blok, a když se na to podíváte pořádně, tak akorát ten borec tady ufiknul ty dřevěný tyčky z toho a dal tam ten gumový blok tak, aby to prostě opravdu nevybrovalo a je, je, je to celkem spokojený a funguje to tak, jak má, až na to, že pak, když přijde do servisu, tak se to všichni fotějí z nějakého důvodu. Ale vyřešil měl moderní problém a vyřešil moderním způsobem poměrně levně. <laughs> Nevím, jak kvalitně, ale určitě levně ho vyřešil. A... My jsme jednou, když jsme potřebovali udělat nějakou aplikaci, tak vznikla aplikace, která dělala firmní vizitky, aby všichni ve firmě měli stejnou firmní patičku, že jo? aby tam měli všichni obrázek svůj, jméno, příjmení, e-mail a telefon, aby to všichni vypadali, aby, aby, to, aby to pro všechny vypadalo stejně. Samozřejmě já jsem línej a mám tam furt jenom Michal Špaček a bez fotky. Ale vznikla taková krásná aplikace na nějaký doméně, která to hezky vygenerovala, prostě fakt jako aplikace pěkná, na začátku měla nějaký cross-site scripting, tak jsme ho museli opravit že jo? a tak podobně. Mě ovšem napadlo, když jsem si takhle generoval tu svoji vizitku s nějakou krásnou fotkou, s nějakým jménem, telefonem a tak dále. Ty brdio, tady ten přesně donesl tu aplikaci, by mohl použít nějaký podvodník, někdo jako jiný, protože ona přesně vygenerovala na nějaký URL adrese prostě takovouhle, takovouhle vizitku ta URL adresa měla samozřejmě sobě jméno, příjmení a tak dál. A mě napadlo, ty brdě, co když to náhodou vygeneruje si nějaký podvodník, nějaký skemr, a tady ten podvodník by potom mohl zavolat nějakému našemu zákazníkovi a říct, dobrý den, já jsem Josef Skemr, a opravdu pocházím tady z té firmy, jsem to opravdu já, můžete mi věřit, protože když se podíváte na tuhle tu adresu, poslal by třeba tomu člověkovi link, tak, tak by tam opravdu viděl tady jeho fotku a, a jeho, jeho, jeho jméno a příjmení. Takže by si ten zákazník mohl říct, no jo, on opravdu pochází tady od nich, protože je to na jejich doméně. Vlastně, takže samozřejmě, no, samozřejmě je to asi on, tak já mu pošlu ten milion, který po mně chce na ten, ten účet. Takže to by jako celkem jednoduše se dalo takhle krásně využít, dokáže si to představit. A takový oldschoolový řešení by samozřejmě bylo tuhle tu aplikaci prostě dát za jméno, za heslo, že jo. Ať se tam do toho lidi přihlašují, dáme jim další jméno heslo, prostě už 150. jméno heslo pro firmní systémy, stejně budou mít to samý, ale tak to je celkem jedno. A i kdyby jsme tam dali nějaký páský z prostě, nebo něco jako modernějšího, tak stejně je to další způsob přihlášení. A bylo by to docela jako, docela, docela napr. Já bych to prostě nechtěl. A, a, taky jsem to nechtěl takhle udělat. A, takže mě napadlo, tyjo, jak to ale udělat tak, aby, aby se k tomu tomu systému nedostal nějaký Josef s ale aby k němu dostal jenom ten kdo, ten, kdo zkrátka má tam mít přístup. Jedna z možností byla implementovat nějaký single sign-on, Pardon. Jedna z možností byla implementovat nějaký single sign-on přihlašování přes nějakou další aplikaci. Ale to by zase znamenalo, že to musí někdo udělat, otestovat, vyvinout, opravovat tom chyby a tak dále. A z ta aplikace je jednoduchý vizitkovník, v podstatě nic jiného nedělá, jenom vygenerovala nějaký HTML a to si člověk mohl skopírovat, a vlastně nebyly tam žádný osobní údaje, nikoho, takže další přihlašování nedávalo smysl. Tak jsem začal přemýšlet, jak to udělat. Jestli by nešlo tady ten generátor vizitek strčit do nějakého iframeu, do nějaké aplikace, která už má naše přihlášení, která do kterého už se lidi nějak přihlašují nějakým způsobem a už teda tím pádem si to přihlášení drží a vlastně nikomu jinému to nezobrazí. Tak jsem říkal, jo, jaký máme systém. Byla to nějaká firmní wiki kde bylo možné vkládat iframey. framey. Říká, to je skvělý přece, tam můžeme do toho, do té věky už jsou lidi přihlášení, takže je jasný, že pochází prostě od nás, protože mají naše jméno heslo. A když tam máme ten iframe, tak, tak by se to nemělo nikomu jinému zobrazit. A pak jsem řekl, no jo, ale zase jasně, iframe můžu pravým tlačítkem otevřít a dát tam zvolit skopírovat adresu nebo nebo něco podobného a stejně by to napadlo podobně, prostě někdo ten iframe může odhalit, třeba Google ho může odhalit nebo někdo podobný a zase by ho třeba někomu mohl nabídnout při vyhledávání a tak dále. Tak jo, fajn, dobrý začátek, ale bylo by možná potřeba ten iframe schovat tak, aby na něj nemohl nikdo jiný přistoupit jako, jako přímo, aby ho nikdo nemohl vzít přímo a odevřít si ho přímo v browseru, protože pak by zase mohl ten ten iframe vlastně úplně stejným způsobem poslat někomu odkaz přímo na ten iframe jako takový. Já začal přemýšlet, jak to udělat. Samozřejmě možností by bylo nějaký tokeny a nějaký jednorázový hesla v té aplikaci, že ta Wiki by si nějaká jako šáhla pro nějaký heslo, pro nějaký token, nějaký klíč a pak by to zobrazila jenom s tím a ten iframe, ta aplikace běžící v tom iframeu by jako nějakým způsobem ten klíč ověřila a Zase nějak prostě složitě by se to muselo implementovat. Byly by tam zase bezpečnostní chyby, musel by to někdo testovat, byly by tam jiné chyby než bezpečnostní a tak dále. Pak jsem si vlastně vzpomněl, že hele, oni existují nějakýho typu hlavičky. Browsery začaly v relativně posledních několika letech posílat data s požadavkem, s každým požadavkem, který by se možná daly využít. Jsou to uh, takzvané uh, fetch metadata. A když se podíváte na odchozí hlavičky, na, na, na request headers, tak browsery začaly posílat tady uh, požadav, po tom požadavku docela dost hlaviček. Když se na to podíváte, tak se mi to na ten screenshot ani nevešlo tady skoro. A to je jenom v načtení uh, hla, stránky example.com a uh, i bez cookies a bez všeho těch hlaviček se tady posílá skoro 15-20. Ale uh, ty, které nás budou dneska zajímat, jsou ty ty relativně moderní. Jsou to sets, pomlčka fetch hlavičky. Jsou to metadata, má browser v serveru říká, hele, servere, servře, tohle to, s, tím, um, s tím požadavkem nebo s těma datama, kterými vrátíš, tak to s a potom udělám. Doposud, když server dostá nějaký požadavek, tak si vlastně nebyli jistý, co, co s ním browser bude dělat. Zobrazí ho ten browser vůbec, nebo browser zobrazí jako obrázek, nebo ho zobrazí jako iframe. A vyvolal ten požadavek vůbec uživatel? Kliknul na něco, nebo je to nějaký prostě robot, nebo, nebo bůh ví, co to tam se v tom browseru stalo? Nebo je to vůbec cross-site požadavek, nebo je to same-site požadavek? Zkrátka nic takového browser nevěděl. Sorry, ja, server. Server prostě dostal požadavek, odpověděl na zdar. A mohl si maximálně domýšlet, nebo z nějakých dalších javascriptových informací mohl prostě nějak jako tušit, co, co se, co se v tom browseru děje nebo neděje. Nově browsery posílají takovýhle metadata při každém požadavku, a to ať už přímo jakoby ten, který dáte do toho adresního řádku, nebo ten, který se provede uh, přes nějaký javascriptovej k po request požadavek, nebo přes ten fetch požadavek. Tak se posílají takovýhle ty metadata. Set, fetch, pomlčka, něco. Ty metadata jsou uh, čtyři, uh, nebo konkrétně tady ty fetch metadata čtyři hlavičky, dest, to první destination document, kam se vlastně, ten, ten kam se vlastně ta odpověď na tenhle ten, požadavek jakoby načte nebo zobrazí. Tenhle to bylo zobrazení stránky example.com normální, čili je to klasicky jako dokument a zobrazí se v tom browseru jakoby, jako hm, dokument. Mode byla to nějaká navigace, která, kterou uživatel udělal site, nan, čili nan znamená, si pak ještě řekneme, jenom, že to uživatel jako otvírá do hlavního, že to odevřel prostě zápisem do adresního řádku. A se svědčí user, že to udělal opravdu uživatel, že to nebyl žádný prostě extenze nebo buchví co, něco takového. takže mě vlastně napadlo, ty jo, OK, tyhle z ty hlavičky dá, můžeme použít, můžeme je v té iFrameové aplikaci zkontrolovat, jestli browser načítá ten na iFrame do iFrameu a, a podle toho se zachovat. Takže, co jsme potom, jo, když se ta stránka načítá do toho iframeu, tak se ty hlavičky samozřejmě změní. Z toho, co je nahoře, to je set fetch dokument, se to změní na to dole. A když je to načtenk do iframeu, tak set fetch Dest, destination je iframe. A tím jsme mohli jako zkontrolovat a zjistit, ano, pokud to bude, pokud set fetch desk bude v tom požadavku iframe, tak browser, drahý browser, to chce, bude vřít do iframeu nechce to otvírat jako dokument, nechce to zobrazovat jako obrázek, nechce to načítat jako JavaScript, nic takový. Takže udělali jsme úplně primitivní kontrolu v té iFrameové aplikaci, jestli set fetch desty iFrame a zároveň jestli set fetch site je same origin. Set, site mi říká, jestli ten požadavek, který teď aktuálně browser poslal, jestli bude načítat věci z toho samého sajtu, z toho samého originu, nebo je to jakoby cross-site požadavek. My jsme tady to museli udělat ještě proto, aby, aby browser načetl správně nějaký obrázky například do té iFrameové aplikace, protože to pak jsou už same origin požadavky. Takže iFrameová aplikace zobrazí nějaký tomu dokument a ten si stáhne obrázky a javascripty a, tak dál. A tady ty javascripty a obrázky a tak dál už jsou na té samé doméně, jako ta firma iFrameová aplikace, takže browser správně načte. Tím jsme to vyřešili, jednoduše, opravdu. Na programu a to bylo rychlejší než celý, co tady o tom povídám. Byly to dvě ifky. Pokud je set iframe, nebo pokud je set -fetch side, same origin, tak je to v tom iframeu, v té v, tý, v tý firmě nějaký wiki a můžeme to zobrazit. Pokud jedna z těch podmínek byla false, tak se vrátí nějaká HTTP 403 nebo HTTP 404 nebo něco takového zkrátka, jako dě, jdi pryč, jdi pryč, nic ti nevrátím. A proto, aby jsme ještě tu iFrameovou tu stránku načetli do a, správního a, jako rodiče, nebo jak to říct, tak jsme využili další moderní věc, která se jmenuje Content Security Policy. Poslali jsme hlavičku CSP, a, Frame Ancestors, a firmní Wiki Example. Content Security Policy je technologie, o které jsem mluvil několikrát, možná jste mě už taky slyšeli. A content Security Policy je hlavička ze serveru, která jde, hlavička v odpovědi. A ta říká browseru, co může s tím obsahem dělat nebo nemůže, co do toho obsahu může načítat a, a tak podobně. Čili server nějak instruuje browser a říká, hele, spust tenhle JavaScript, můžeš načítat obrázky tady odsáď, a tak podobně. Já se nehybu. Jak? Jo, tak já se nehybu jenom tady sám sobě. <laughs> OK, tak já, já tady v tom náhledu, který vidím, tak se vidím, že, že se nevidím, ale to nevadí. Tak fajn, díky. Uh, tak, uh, konec Security Policy, hlavička v odpovědi. Uh, jedna z možností, ona má asi milion direktiv, možná dneska už dva miliony. Jedna z těch direktiv je Frame Ancestors. A ta říká, že odpověď, která přichází z, z toho, serveru, může být zaframovaná jenom do, do stránky, která má tady na tu konkrétní adresu. Možná někteří budete znát jako oldschoolovou hlavičku X-Frame Options, která říká, má hodnotu deny nebo same origin, která říká, kam se může nebo respektive nemůže načítat daná stránka do jakého iframeu. Condense Security Policy to trošku rozšiřuje a říká i přímo, že ten iframe, který vrátí tu z tohoto toto hlavičku, se může zaframovat pouze do té do věky, nikam, nikam jinam. Takže kdyby náhodou nějaký, přišel nějaký skemer, nějaký podvodník a chtěl si udělat vlastní iframe, tak tam do toho nezaframuje tady tu naší skvělou aplikaci. Samozřejmě může si ji udělat úplně stejnou. Může to tomhle prostě skopírovat nebo ho nějak si navrhnout sám. To je, to je, jako bohužel, to pořád může udělat, ale aspoň nebude používat tu naši aplikaci, která běží na té naší, naší doméně, což byl ten hlavní úkol, proč jsme to vůbec řešili. Možná otázka, která vás teď hned napadne při tady uh, povídání o těch moderních řešení, jako jsou ty sets, fetch, lavičky. Tak vlastně... Uh, v jakých browserch je to jako dostupný? Docela skvělá informace je ta, že dneska už běžně ve všech použitelných browserech, v Chromeu od verze 80, která vyšel asi před dvěma nebo třema rokama, Firefox taky a Safari, který občas možná na první pohled ztrácelo některý jako náskoky ostatních browserů a trošku zaspávalo, tak tady to Safari v posledních letech to relativně dohání, posledních možná i několika měsících spíš. A v březnu vydali verzi 16.4, která právě ty set fetch lavičky podporuje. Takže všechny browsery, které lidé používají dneska relativně normálně, tak tady ty set-fetch metadata umí. Pokud by to samozřejmě na to přistoupil nějaký starý browser, Safari 16.3 nebo něco takového, tak ta stránka se pořád asi zobrazí normálně, ale to bylo relativně přijatelné riziko. Protože kdyby nějaký podvodník svého uživatele nebo svého svoji oběť naváděl, jako jasně, já jsem tady z té firmy, ale podívejte se na tu stránku, tam najdete moji vizitku, ale prosím vás, použijte Safari 16.3, jo. <laughs> tak by to asi úplně neprošlo, nebo doufám, že by to neprošlo, že by to někdo neudělal. Takže relativně se to dá použít i, i, i v Safari. je verze 17, takže to je jsme ten vizitkovník vyvíjeli o půl roku dřív, nebo ne, dokonce o tři měsíce dřív, než jsme ho udělali, tak bychom to použít nemohli, protože Safari by nám to neumožňovalo. A důležitá informace, ty se Svetš hlavičky se posílají pouze po HTTP, kdybyste chtěli nějakou to zkoušet, jako třeba já včera večer, když jsem se připravoval, tak jsem to zkusil na nějakého HTTP stránce ve Firefoxu a říkal jsem si, ty brďo, tak to je skvělé. já mám hotovou přednášku a Firefox mi ty hlavičky neposílá. <laughs> tak mi došlo, aha, počkej, já koukám na stránku, která na HTTP, a, což mě samotně zarazilo, ale bylo to tak, byla to nějaká moje testovací stránka, Uh, a přepnu uh, přepnul jsem na HTTPS a ta, ta hlavička se začala posílat. Takže je relativně použitelná věc, moderní, docela, docela fajn. Uh, ty hodnoty těch set fetch hlaviček, tak v tom, uh, v té dest, v destination hlavice těch, um, těch hodnoty asi zhruba 20, kam se uh, vlastně co s tím browser bude dělat. Uh, přes audio, audio worklet, pořádně mě nevím, co to je tak ty, které jsou jako relativně zajímavé, jsem, jsem, zvýraznil. Dokument, embed, uh, empty, iframe, image, uh, object, pain, uh, paint worklet, report, script a tak dále. Čili browser vám řekne, s, těma, s tím požadavkem, na který drahý server vracíš tady tu odpověď, tak udělám něco. Bude to dokument, nebo chci to, chci to použít jako JavaScript a tak dále. Podobně je na tom i třeba ta uh, SETS fetch MODE a sets, fetch USER, ty jsou trošku jednodušší. Uh, fetch METADATA MODE říkají vlastně, v jakým režimu ten požadavek přišel. Jestli je to uh, CROSS-ORIGIN RESOURCE SHARING požadavek, nebo je to normálně obyčejná jako navigace, kterou uživatel v browseru si odklikal, nebo nebo zadal, nebo je to websocket a tak dále. Set fetch USER je hlavička úplně jednodušší, která říká, pokud ta hlavička tam je a má jedinou hodnotu otazník 1, nějaká jako bůlová hodnota true false nebo jak to, jak to asi říct tak ten požadavek byl vyvolaný uživatelem že na něco kliknul a a tak dále. Tady v tom místě bych očekával trošku ještě jako v úzovkách problémy v browserech, že některý browser může nějaký kliknutí považovat za a, něco, co udělal uživatel, nějaký browser, který může považovat a, to kliknutí za něco, co uživatel neudělal. Spousta kliknutí dneska v aplikacích vlastně uživatel někam klikne, ale pak tam JavaScript něco někde udělá a ve finále prostě se posílá nějaký požadavek. Zároveň to může být z nějakých extenzí a tak dále. A tam je docela občas sporný, jestli to jako uživatel vlastně udělal nebo neudělal. Vychází to od uživatele nebo jako nevychází. A tady bych trošku očekával nějaký třecí plochy, kdy jeden browser to můžu dělat tak a já druhý browser trošku jinak je to pořád relativně nová věc, zvlášť Safari. <laughs> Takže tady, tady, je potřeba to spíš vyzkoušet do toho fetch user. Byla tam poslední hlavečka, set fetch site, která má hodnoty cross site, same origin, same site a none. Tady se u toho trošku zastavíme. Cross site požadavek je požadavek, který vzniknul v úvozovkách skrz weby. že to, to jsme viděli třeba při načítání té Tý wiki tam, byl to požadavek, který vznikl na nějaký jedný doméně, ale načítal věci z nějaký jiný domény, čili cross site požadavek. Nan, pokud, pokud je to nějaká navigace, kterou uživatel třeba zadal do, do adresního řádku, tak tam ještě není známý, vlastně jaký ten vztah je mezi tím, mezi tím co bylo načtené v browseru a tím, co uživatel udělal, takže takže není, není známo. Ty další dvě hodnoty, same origin a same site, můžou na první pohled, na první poslech znít stejně. Respektive můžou znamenat jako podobnou věc a taky bohužel znamenají. Pokud se ptáme na origin, origin je něco, co je definovaného jako schéma, protokol, doména a port. Pokud, jsou, pokud je schéma, doména a port stejný, tak dva, dvě URL mají vztah same origin. To je vidět třeba na tom prvním příkladu, kdy ty domény jsou example.com lomeno fu, example.com lomeno bar, obě dvě mají toto posl, čili ten vztah je same origin. Pokud je to ale doména example.com versus www.example.com, přestože to může být jako stejný web, ale ve těch specifikacích nějak jako nefiguruje ten, ten pojem. Takže není to stejný origin. I přesto, že to jako může být stejná stránka, přesně je to tam nějak podobně třeba, tak není, to není to same origin, je to jiný origin a ten vztah same origin mezi těma dvěma doménama na druhém řádku nefunguje. Podobně, pokud by to bylo http.s.example.com versus http example.com, není to same origin, jiný, jiný schéma. A pokud by to bylo HTTPS example.com, poslední řádek na portu 303 versus HTTPS example.com, furt to samý, ale jiný port, tak to taky není same origin vztah. Takže to je, to je origin. same site oproti tomu je trošku možná benevolentnější, protože se právě zjistilo, že některé weby, běhají na jako různých subdoménách a pořád je to ale jedna ta samá stránka, třeba právě example.com versus www.example.com nebo www.example.com versus admin.example.com. A občas bylo potřeba, aby, aby, tady ten vztah pořád jako byl známý. Tak, a najdu svůj myš, sorry. Tady. Tak, same side vztah. A ten mi uh, říká, že ten, ten vztah je same-side. Dvě URL adresy mají same-side vztah true, pokud se uh, shoduje jejich schéma, protokol a takzvaná uh, efektivní top-level doména. Někdy se tomu říká public suffix doména a, a její poddomény. No, no, u nás v Čechách je to jednoduchý. Máme top-level .cz, na .sk a podobně. A pod tím máme domény druhý úrovně, Michal Špašik.cz, a tak dál, který se dají prostě koupit, pronajmout přesně řečeno, na nějakou dobu. A doména druhý úrovně je něco, jakoby, co, co, co se dá hmm, přivlastnit nějakým způsobem. Pokud máte jinou doménu druhý úrovně, je to asi pravděpodobně jiný web, jiný site. Takže ve chvíli, kdyby jsme měli, uh, jo, uh, efektiv TLD, eat, eat tl ETLD tl je tedy něco, co můžete koupit. V tom případě Example.com, Michal Špaček se to tak dá. A ETLD plus jedna je všechny subdomény pod touhle doménou, kterou můžete koupit. Takže Example.com je same site jako Example.com, uh, mají stejný, stejný protokol. Dřív, poměrně krátkou dobu, se ten protokol toho jako nezapočítával. Takže kdyby bylo HTTP Example.com a HTTPS Example.com, tak pořád to bylo brané jako same site. Ale s tím, jak se HTTPS jako rozšiřovalo a všude se všechno na HTTPS ovalo, tak se do toho začalo počítat i to, i, to, i to schéma. Zároveň, pokud je web HTTPS Example.com, a www example.com je tam nějaká subdoména, tak pořád mají vztah, že to jsou same-side uh, sajty. Site Nejsou to same-origin, ale už by to bylo same site, protože uh, eTelado plus 1 uh, je pak vlastně, uh, tam už je to pak jedno, co, co se tam všechno, všechno děje. V tom. To samé, pokud bylo full example.com, bar example.com, pořád je to ten samý ten site. Pak ale existují i různé domény který jsou jakoby domény druhý úrovně, třeba typicky blogspot.com nebo nějaký webzdarma.cz a takovýhle, kde se weby, jak to říct, stránky, jako lajcky, když se na to člověk podívá, tak stránka, ty se odlišují až tou doménou, vlastně jako třetí úrovně. Takže blogspot.com je pořád blogspot.com, ale futečka blogspot .com, už je jiný site, už nemají spolu ten same site vztah jako bar blogspot.com. I přesto, že jako doména druhý úrovně blogspot.com je ta sama, subdomény jsou vlastně jako jedno v tuhle chvíli, pozor na to, jsou tady nějaký speciální domény, který právě ten vztah můžou měnit. Tyhle domény jsou zpravovaný ručně něčem, co se jmenuje posolo. Publix Suffix Publix. <laughs> public Suffix List posolo. Je to veřejný seznam na Public .org, ručně udržovaný, a další teda věc, kde internet a poměrně dost věcí na internetu stojí na něčem, co prostě nějaký borec udržuje ve sklepě. A tady ten seznam má v sobě domény, pod kterýma si můžete něco jako registrovat, pod kterýma se veřejně můžete registrovat v subdomény. Čili samozřejmě je tam, je tam .cz, nebo bez té tečky na začátku, ale zároveň je tam i třeba blogspot.com, takže tady je jasný, že pod blogspot.com Lidi, co si něco registrují, tak budou ty weby jako jiný. Tady je z toho ukázka, ten seznam je docela dlouhý, takže jenom jenom kratičký screenshot by bylo vidět, proč zrna Blogspot jsem vybral. Samozřejmě web zdarma bohužel tam nejsou, přestože by měli být, ale prostě někdo to tam ručně do toho nezadal ještě, takže tady ty český český tam nejsou, ale Blogspot jako příklad Google služby, kterou ještě nezrušil, tak tam pořád je. Takže same site tedy můžou být i domény jakoby, uh, jiných, jiných úrovní a je potřeba na to dávat pozor. Same site, ten vztah se používá i v same site cookies, který se chrání, který se používá jako obrana proti, uh, proti CSRF, ale ten same site vztah je i míc, ve víc místech. Ten public suffix list, posl, je používaný i na víc místech v browserech. Když máte Firefox, tak uh, tam, když si zkusíte načíst nějakou stránku na blogspotu, Včera jsem dlouho hledal nějakou stránku na Blogspotu, protože tam běžně nechodím. Já našel jsem nějaký Janin blog, který má adresu 66 janablogspotcom To asi není úplně důležitý. Ale všimněte si ve Firefoxu, jak je to, jak je to zobrazený, jak jsou vybarvené ty, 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 adresy. Vidíte, že 66 janablogspotcom celý je to bílé. doména první úrovně .com, blogspot je bílé, i ta 66 jana je bíle zvýrazněná. Oproti tomu, když se koukneme na nějakou mojí subdoménu, s Michal Špaček, CZ Password Storages, tak tam je ve Firefoxu zobrazený bíle jenom ta doména druhý úrovně. Přesně na tohle se používá ten public suffix list taky, takže přesně nám je vidět. Aha, blogspot.com je doména, pod kterou si může někdo něco zaregistrovat, tak zvýrazníme bíle i 66 na blogspot.com. Michal Špaček, CZ není v tom public suffix listu, není to v tom posolu, čili pod doménou -špaček CZ si nemůže nikdo nic zaregistrovat a tím pádem to není jako veřejnej, veřejná přípona, nebo jak to nazvat, jak to přesně přeložit. A proto Firefox to může takhle, takhle barevně zvýraznit. Pokud bych dostal od toho posolu, pokud bych tam submitnul svůj doménu CZ a Firefox by to, a dostala se tam, Firefox by to začal zobrazovat celý bíle taky. Takhle se Firefox snaží dát jako najevo, že to jsou jako, že to je jeden web, jak, jak, to nazvat. Já když jsem, ale zpátky k těm, těm, těm fetch metadatům. To byla trošku odbočka od toho, jaký je vztah mezi same site a same originem. Já, tak. Ty sets hlavičky mají jednu velkou výhodu. Jsou to takzvaný forbidden header names, čili zakázaný, jak to říct, zapovězený hlavičky. A uh, ta výhoda spočívá v tom, že kdyby do stránky někdo dostal nějaký JavaScript, nějakým cross-scripting útokem nebo nějakým prostě modifikaci nějaký knihovny, jQuery, která se tam načítá nebo, nebo něco podobného, tak pomocí JavaScriptu tyhle z ty z hlavičky, které jsou chráněný, zapovězené, ne, ne, nejdou přepsat. Nelze je přepsat. Takže i přesto, že já můžu v tom požadavku nastavit nějakým tom k request nebo v tom FETCH požadavku, tak browser pošle, to, co jako má poslat. Tady v tom tom browseru můžeme důvěřovat, čili to, co přijde na server v tom v té sets, pomlčka, fetch, lavečce, tak je to, co browser poslal. Ne to, co poslal nějaký zákeřný špačku v JavaScript nebo něco podobného. Těch forbidden headers je docela dost. Tady je částečný seznam přes accept, charset, connection, cookie, date, host a tak dále. A jsou to mimo jiné všechny lavečky, které mají prefix sets pomlčka, nebo proxy, pomlčka. Takže proto set, fetch a tak dál, tak ty si lavičky nelze JavaScriptem přepsat. Čili to, co přijde z browseru, tak tomu relativně můžeme věřit. Dřív se říkalo, že co jde z browseru, tak tomu absolutně věřit nemůžeme, protože to si může tam prostě někdo vypnout, zapnout, přepsat a tak dál. Tady v tomu těm set, pomlčka, fetch hlavičkám do jisté míry věřit můžeme. Samozřejmě někdo si může přeprogramovat browser celý, přeložit si vlastní Chromium nebo Firefox a může tam ty hlavičky změnit, jasně. <laughs> OK, hodně štěstí. <laughs> Jedna z dalších zajímavých sets hlaviček, ty se poměrně v browserech objevují, když, když se podíváte na ten požadavek, tak jich je tam docela dost, je set pomlčka ch, pomlčka ua. Sets, uh, prefix hlaviček, který nemůže měnit JavaScript, CH Client Hint. Není to H, je to CH. Je to Client Hint. A tím ten browser říká serveru nějakou nápovědu, vlastně, co je, co je zač. UA jako user agent. Tohle jsou lavičky, které serveru říkají, co je to zač. A vidíte, že tady ta hodnota Google Chrome V117, NodeBrand Brand V8, Chromium V117 je poměrně taková trošku záludná. Tenhle ten client hint, tahle hlavička, za prvý, má v sobě pouze tu, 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 jako major verzi, tu 117. Nemá tam ty další tři číslíčka, má tam jenom tu 117, aby nešli uživatelé tak jednoduše sledovat, aby to vyžadovalo trošku víc práce. A za druhý, ta hlavička má takový strašně divný formát. Je to proto, aby parsery, které jsou líní, nebo spíše jejich vývojáři, tak aby se na tom zasekli a vylámali si zuby. Takže oni do tý, jsou tam nějaký pravidla, jak se to má parsovat. A proto je v té hlavice hozený not a brand verze 8, protože pokud by ten parser nepracoval správně, tak třeba by řekl, že vlastně používáte not a brand verze 8 a ne Google Chrome verze 117. Takže proto je to, aby, aby ty parsery na to byly psané trošku jako uh, rozumněji, tak se do toho obsahu přihodí trošku nepořádku, trošku bordílku, aby si na tom ty špatný, browser, ne, špatný ne, parsery vylámali zuby. A to je takový, takový, taky moderní problém a jeho moderní řešení prostě proto, aby neuděláme to jednodušší, uděláme to složitější, aby ty browsery si na tom vylá, vylámaly zuby. A možná jste si všimli, že i v hlavice user agent, user agent, ta hodnota je jako redukovaná. Když pošlete dneska požadavek, tak hlavička User Agent má hodnotu Google Chrome verze 117 lomeno Safari verze 536 lomeno Buchvíco verze 10 a tak dále. A ty hodnoty už nejsou jako dřív. Je tam verze Chromu 117 a verze Safari prostě je někde. Browsery se rozhodly, že tuhle informace jako záměrně redukují, záměrně ji trošku schovají aby nešli uživatelé sledovat pomocí tady těch čísilek, protože skoro každý sestavení Chromu má to čísličko na konci jiný. Takže by se dal ten uživatel relativně jednoduše sledovat podle, nejenom podle toho, podle toho čísla verze, ale i podle toho čísla verze. Přidalo by to nějaký ty k té entropii toho uživatele nebo jeho nějakého reprezentace. Ale co kdyby jsme náhodou chtěli prostě nějakým způsobem pořád od uživatele dostat informaci, která, který browser přesně používá. Standardně to nedostaneme. Ale tady ten client hint, ty CH hlavičky, tak umožňují uh, mezi serverem a browserem vyjednat, aby, aby browser začal posílat ty informace i přesto, že je na začátku jako neposílá. Při uh, prvním požadavku, respektive při odpovědi, tak sorry, při odpovědi ze serveru, server může poslat hlavičku accept ch, accept client hint, ale drahý browser, já bych chtěl, abys mi poslal ten client hint, nebo abys mi poslal uh, takové informaci. A jako hodnotu té hlavičky dá název hlavičky, které chce pak dostat. Takže v odpovědi server pošle accept ch, drahý browser, pošli mi v dalších požadavcích hlavičku CHUA full version. A pošli mi client hint, user agent a plnou verzi. A pak v dalším požadavku, který tam browser pošle, tak browser ví, aha, server mi poslal takovouhle hezkou žádost, že by rád tady ten client hint, tady tu hlavičku tu full version poslal, abych mu ji poslal, tak já browser v dalším požadavku pošlu ano, UA full version 117.059.38.149. Browser si to pamatuje až do jeho restartu, a bude potom další požadavcích posílat uh, tady ten z plnou verzi. Tahle technologie, ty client hinty jsou pořád jako experimentální trošku. A neumí je třeba Firefox, a browser nějak jako tomu uživateli, ne, jak to říct, nedává najevo, že si zrovna server vyžádal stejně plnou verzi. Takže pořád by to šlo sledovat nějakým způsobem. Ale uh, třeba časem do budoucna si někdy dokáže představit že by browser prostě vyskočil tam hlášení, dotaz, hele, server po tobě chce, aby si poslal plnou verzi, ano nebo ne. No, I když to asi není úplně dobrý nápad, protože to by pak vyskakovalo úplně všude. Takže uvidíme, jak se s tím uh, vývojáři browseru poperou, ale nicméně takováhle možnost tam je. Těch, uh, těch hlaviček, který se dají přes přesto jako vyžádat po tom browseru, je zase bambilion. Jedna z nich zajímavá je uh, device memory. Normálně browser umí poslat serveru v hlavice device memory, kolik ten browser má paměti. Pokud si to server vyžádá přes akcept CH device memory hlavičku, tak browser pošle uh, nějakou hodnotu. A je to velmi přibližný, když jsem to včera zkoumal, tak Chrome řekl, že má 8 GB, prozradil serveru, že má 8 GB a já jsem pak zjistil, že, že mám víc vlastně. Takže je to velmi jako odhad. Není to uh, velmi hrubá hodnota, není to úplně přesně na bajtíky, je to zhruba na gigabajty za na 8. <laughs> Jinou hodnotu jsem z toho zatím nedostal. Ale aspoň víte, že to není prostě, že to, není nějak, že to není nějaká Nokia 3310 nebo něco takového, že nějakou paměť to asi má, že tam můžete pustit nějakou načíst SVG nebo něco takového, že ten browser to zvládne. Tak. A tady to vyžádání a tyhle technologie jako Content Security Policy, SET, CH, Fetch, Metadata a tak podobně, jsou uh, relativně moderní, dají se použít, ale mají jako nevýhodu v úvozovkách tu, že je použít můžete. Je to jako je optional, že když víte, co máte k dispozici, co ten browser posílá, tak po dnešní přednášce můžete postavit aplikaci, která třeba nepotřebuje hesla a nespracovává osobní údaje a tak dále, ale uh, není, není taková věc potřeba. Ale když to nevíte, když nebyli jste na Linux Days, což asi vy tam teda jako jste, což je super, ale kdyby tam někdo nebyl, tak to neví, že jo, a bude prostě pořád tam dá nový hesla a tak dále a tak dále. Takže ve chvíli, kdy tyhle moderní technologie jenom existuje jako možnost, tak pořád ty lidi je nebudou používat, i přesto, že jsou dobrý. Content Security Policy je s náma dneska skoro 10 let a občas to, jako, občas to někde potkáte, na mý přednášce třeba, ale jinde v reálu, na webu to často vidět není. Naštěstí ty technologie vznikají proto, že se někdy časem použijou. Že někdo si řekne, aha, ty brdě, to je dobrá technologie, ta by se dala použít přesně na ten, na ten, ten problém. Možná to málo lidí tuší, ale Josef Skimr měl mladšího bráchu, který se jmenoval Josef Skimr. Josef Skimr se živil tím, že dělal útoky na bankomaty, navrhnul nějaký pěkný device, ten pak dal do ty čtečky na ty karty a skimoval, skenoval, skimoval, skimoval kradl čísla karet z bankomatu. No jo, ale Pepa Skimmer už trošku zestárl, ty klena už úplně neslouží tak, jak měli, ale pořád ho to baví, tak zjistil, že existuje nějaký internet. A ty brďo, oni, lidi k těm bankomatům přestávají chodit, navíc ty bankomaty mají ty čtečky bezdrátový už dneska, a mě bolí kolena, kam já bych chodil, furt někam. A není možnost ty karty krásně nějak jinak, Uh, Josef Skimmer si dal se so svým bráchou Josefem Skimmerem uh, nějakou party a zjistili, že aha, ty brdě, možná by to šlo jinak. Oni ty lidi ty karty zadávají na tom internetu, do těch platebních formulářů. Tak co kdyby jsme jim to kradli přímo z těch formulářů platebních? Nemusíme nikam chodit, můžeme sedět u nás doma u počítačů, takže naše kolena nebudou mít pravdelný cvičení. Můžeme sedět u těch počítačů a krásně to prostě z těch formulářů. To je dobrý, to je boží, Pepo, co? To jo, Pepo, takže vymysleli takový způsob. Prosím vás, ty jména jsou čistě jako vymyšlený a čistě náhodný, opravdu neodpovídají žádné skutečnosti, ale uh, ty útoky se opravdu dějí. Jmenují se takzvaný Mage Card útoky a fungují tak, že uh, jednotlivec nebo skupina, říká se jim Mage Card, protože prostě nevíme přímo, kdo to je, ale ty karty kradou přímo z formulářových políček. Máte jako platební stránku, která do které se zadává číslo karty tak v ní určitě běží nějaký JavaScripty, že ho? nějaký jQuery například, nebo nějaký jiný modernější frameworky, nebo prostě nějaký, nějaký custom JavaScript například. Ten JavaScript má přístup k tomu iFrameu, má přístup k těm políčkům, kam se zadávají čísla karet a tak podobně. A teď, když ten JavaScript, který se do té platební stránky načítá, nějaký Josef Skimr modifikuje nějakým způsobem, aby třeba při každém stisku klávesy nebo při každém pejstnutí nějakého políčka prostě ten, tu hodnotu toho, toho, input fieldu, kam se zadává platební karta, vzal a poslal tomu, tomu, tomu Josefovi na jeho server, tak v podstatě jednoduše se dají vykrádat platební formuláře přímo při zadávání karty. Proč se snaží dostat do nějaké databáze s platebníma kartama, která je šifrovaná tam zpátky ze spora i ze zhora? Když to můžeme jednoduše vykrást přímo z platebního formuláře, že tam někdo zadává. To je skvělý nápad. Ten nápad je tak skvělý, že ty útoky opravdu fungovaly a nebylo jich úplně málo. Tady jsou vypsaný nějaký, nějaký známější, možná budete některý zná. British Airways byl docela velký problém a netýkal se tam těch i nějakých dalších stránek, Intersport, a Red Cross a tak dále, a tak podobně. A pořád se to bude dít ještě. Protože buď to někdo na tu platební stránku přímo injektuje nějaký cross-site scripting nebo něco podobného, ale zároveň se to děje tak, že si Josefové bratři zjistějí, že na tu platební stránku se načítá například jQuery z nějaký domény prostě cdn.jQuery.com nebo něco podobného. Tak hacknou tady tu cdn.jQuery.com nějakým způsobem, to jQuery přímo ten soubor na téhle cdn se nějak změní a on se do té stránky platební načte taky. Takže jeden nebo druhý způsob, přímo buď to vložit zákeřný JavaScript do té stránky, nebo modifikovat uh, nějakou knihovnu, která se na té stránce používá. Jeden nebo druhý způsob bude vždycky fungovat. To, že na té uh, stránce, kde se zadává platební karta, se načítá milion různých JavaScriptů, který tam nemají co dělat, to je otázka jiná, ale hm, těžko vyřešíme, protože prostě... Uh, je to někde specifikovaný, že v tom webu se mají načítat tyhle javascripty, tak se načítají úplně všude, proč ne, co se může stát. No, docela velký je problém. Proto, aby se tyhle ty problémy minimalizovaly, tak uh, združení, který se jmenuje PCI, Payment Card Industry, uh, jsou tam Visa Mastercard, Visa, Mastercard a podobně American Express a další, tak tady ty Payment Card Industry uh, specifikovali něco, co se jmenuje Data Security Standard, PCI DSS. Už to je, existuje ve verzi 4.0 od března minulého roku a ta ta verze říká, reaguje právě mimo jiné, ty změny v téhle verzi reagují právě mimo jiné na uh, tyto, uh tyto útoky a uh, vyžadují, uh, respektive ty změny tam jsou takovýhle mimo jiné teda samozřejmě, v bodu 643 nám to říká, že hele, všechny payment page skripty, čili všechny skripty, které běžejí na stránce, kam se zadává číslo karty. A teď je už, je, teď tenhle ten, ta specifikace nerozlišuje mezi tím, jestli je to doména vaše a ty jednotlivé fieldy tam jsou strčeny třeba jako iframe z nějakého stripu nebo adienu nebo něco podobného. Prostě je to platební stránka, což je relativně obecný pojem, kde se zadává číslo karty. A je jedno, jak je to technicky vevnitř vyřešený. Jestli opravdu ta karta jako ve finále přijde k vám, nebo jestli přijde do toho stripu a ten to tam pak nějak zašaší, to, to tohle se to neřeší. Prostě je to platební stránka, kde se zadává číslo karty a, a na tuhle tu stránku to reaguje. Nebo respektive ty se ty změny Takže všechny payment page skripty musí splňovat některý, několik nových požadavků. Ten skript musí být nějak autorizovaný. To reaguje na to, že když uh, se do té stránky třeba cross site scriptingem dostane nějaký prostě zákazný JavaScript, tak by se neměl spustit. Druhý požadavek je, že uh, je potřeba zajistit integritu toho skriptu. To znamená, že kdyby ten skript někdo změnil, třeba typicky kdyby ho bratři Josefové hacknuli na té CDNC a změnili tamto jQuery nebo něco podobného, tak by to ten browser neměl spustit, protože by měl dokázat detekovat, že ano, integrita toho souboru byla změněna, ten soubor byl změněný, a tím pádem uh, by se to nemělo spouštět. A zároveň je potřeba mít nějaký jako seznam všech skriptů, které na té stránce jsou, a mít odůvodnění vlastně, proč tam jako jsou. Takže třeba, když bych měl nějaký uh, Google Analytics skript na stránce, kde se zadávají platební karty, tak bych měl mít důvod, proč ho tam mám. A ten důvod by neměl být jako, no, protože chci ho tam mít a chci vidět, kolik lidí nám tam platí a tak podobně. To se dá samozřejmě vycosat i od někud jinud. Takže by měl existovat nějaký důvod a seznam, proč tam ty skripty jsou. Jeden z té požadavky, přestože ta specifikace platí od roku, minulého roku, od března minulého roku, tak do března 2025, čili ještě dva roky a pár měsíců, jestli se nepletu, necelý dva roky, tak, uh, tak je pořád jenom ty se požadavky jsou jako bez practice. To znamená, že je, pokud máte platební stránku, tak je můžete používat, ale taky nemusíte. A když je to bez practice, tak to spousta lidí používat nebude, protože proč to dělat, že když to funguje bez toho. Od 1. dubna 2025 za necelý dva roky už to bude jako requirement. A pokud to ta platební stránka mít nebude, pokud nebude používat tady ty nějaké ty ochrany, pokud nebude uh, zajišťovat autoritu a uh, autorizaci těch skriptů a integritu těch skriptů, tak může ta stránka ztratit možnost vůbec přijímat platební karty. Ta specifikace, ten Data Security Standard, nějakým způsobem neříká, co přesně se má použít jaký technologie, jenom je to tam takhle obecně obecně vyjmenovaný, takže je možný, že uh, ty různý adjeni a stripové a tak podobně přijdou s nějakou vlastní technologií, ale taky je možný, že ne. Taky je možný, že potom uh, v únoru 2025 všichni budeme tady makat na tom, aby jsme tam do toho dostali uh, třeba Condent Security Policy nebo Subresource Integrity a tak dále. Všechny technologie, které tady ta uh, DSS 4.0, jako obecně pojmenovává, tak už dneska existuje, a dají se použít. Třeba pro autorizaci skriptů se dá použít Content Security Policy. Já můžu říct, ano, načítej skripty pouze z domény prostě Špačik a tak dál. Čili autorizuju skripty, který můžu do té stránky načítat. Pomocí subresource integrity můžu zajistit integritu těch skriptů. In, uh, subresource integrity je atribut integrity, v nějakém tom načítání toho JavaScriptu například. ten atribut integrity je sh256 hash toho těch dat, který se mají stáhnout. Browser stáhne ten JavaScript nějaký, zjistí, že tam je ten atribut integrity, spočítá hash toho JavaScriptu a pokud se to neschoduje, to, co je v tom HTML elementu jako atribut, s těma opravdovýma datama, který ten browser stáhnul, tak ten JavaScript nespustí. Čili kdyby Josefové hacknuli na CDNC jQuery, a vy byste používali jQuery s atributem integrity, tak ten atribut integrity bude jiný než ten hash toho obsahu a bral se to nespustí. Zároveň je potřeba vést tady ten nějaký seznam těch skriptů, a to je dobré Excel, jako vždycky, že jo, <laughs> jako na všechno. Takže ty technologie dneska existují. Jaký technologie se budou používat za dva roky, těžko říct, ale budeme se s nimi setkávat asi mnohem častěji jestli ADN a Stripe a tak dál přijdou s nějakou vlastní technologií, sám jsem na to zvědavý. možná jo, pro svý zákazníky vyvinou nějakou něco dalšího, ale uvidíme, jak to, jak to bude dopadat. Takže tolik o moderních problémech, který máme, reální problémy a o tom, jak se pomocí moderních technologií dá relativně jednoduše řešit, že ty technologie existují, dají, jsou levný, dají se používat, není potřeba zložitě nic vyvíjet, občas stačí dvě ifky. A to vlastně asi tak všechno. Já vám děkuju. mějte se hezky a pokud používáte Twitter, sledujte mě. A na Twitteru už neexistuje. Takže já zkouším Mastodon, a tak mě můžete začít sledovat i tam. A jo, díky moc, užijte si zbytek no, neděle. Děkujeme. Zbytek. Ještě. Ještě máme prostor na nějaké dotazy, tak jestli se někdo chce zeptat tak křikněte a já to, já to přeložím. Tak klidně na hlas, prosím, tamhle. Můžeme to udělat, pardon, takže bych sešel sem dopředu k tomu mikrofonu, vydrž chvilku, protože to je dlouhý dotaz a já bych ho asi nedokázal interpretovat. Děkuju. Stačí sem a mluvit do tohohle mikrofonu, aby to slyšeli ostatně, bylo v záznamu a tam, aby to slyšel Michal. Jo, dobře, tak já to řeknu ještě jednou. Jak se na začátku zmiňoval ten příklad s tou vizitkou přes iFrame na nějaké stránce a vy jste říkal, že místo autentizace přes hesla by se použila jenom content security policy, tak vlastně nešlo by pak jako nafejkovat ty hodnoty a otevřít třeba ne v browseru, ale, v, ale v něčem jiným. A jako třeba, nevím, různý třeba Python, knihovny jako request třeba, nebo něco takového. A vlastně pokud by účel byl jako ty data jako mít jenom nějak interně a světu, tak by takto je šlo získat, že jo? Uh, jo, sorry, já jsem úplně dobře nerozuměl, uh, tady připravám si jak fakvárku trošku, ale zkusím to, uh, jestli to dobře chápu, jestli jsem dobře ten dotaz zaprý pochopil a slyšel. Tak kdyby to někdo uh, si udělal nějakou třeba proxy, ať už prostě v Pythonu nebo v něčem podobným, tak by vlastně ty data získal taky. Je to zkráceně takhle, pochopil jsem to správně? Jo. OK, super. Tak ano, šlo by to tak. Tady ty, ta, ta věc nelze použít na třeba data, který obsahují nějaké jako osobní údaje. Tady opravdu nám šlo jenom o to, a mě o to, aby, aby, tu aplikaci jako nikdo nemohl veřejně použít. A na to, to bylo, na, to, na to se dalo použít tady ty, ty, ty fetch metadata a, a, a content security policy. Jasně, pokud by někdo použil starý browser, který třeba neumí CSP nebo neumí ty fetch metadata, tak se k tomu tomu HTML jako takovému dostane taky. Může si ho stáhnout, může si ho prohlídnout, může si vygenerovat tu samou vizitku, ale cílem bylo to, aby ta vizitka neběžela, aby ta vizitka toho, toho podvodníka s jeho podvodným jménem, příjmením a tak dále, neběžela na naší doméně. To, že si pak někdo koupí nějakou prostě jinou doménu, která je třeba podobná tak dál, dá tam to samý HTML, tak to už je jako věc, která takhle se nedá vyřešit. Musela by se řešit nějak jinak a pravděpodobně asi nijak. Ale Účelem bylo to, aby to podvodníci, kteří existují a jsou a dělají podobné problémy, volají zákazníkům a řeknou, my jsme z té firmy, tady se podívejte na tohle to url adresu a ta to jako dosvědčuje. Tak to bylo cílem, aby jsme tady tenhle ten útok zamezili a ta aplikace nezobrazuje tedy žádné osobní údaje, nic, co by jako vadilo, když se na to někdo podívá. Jo, jasně. Děkuju. Jo, super, dík za dotaz. Máte no, nejde někdo? to použít na, Nejde to použít na všechno, ale proto na nějaké takovýhle specialitky by to šlo použít. Sorry. Nic se neděje. E, nějaký další dotaz? Tak, teď ještě kolega. Já jsem se chtěl zeptat na ty public uh, suffixes, ty prohlížeče, to chtějí dodržovat, musí dodržovat, můžou to ignorovat, ten seznam. Jo, no, prosím. Jestli, jestli musí prohlížeče používat ten seznam těch veřejných suffixů, jestli musí, nebo vlastně jaký, jaký jsou pravidla používání toho seznamu? Mm -hmm. Ten public suffix list browsery ve vlastním zájmu jako chtějí udržovat a aktualizovat aktuální, aktualizovat aktuální, používat aktuální, protože právě se třeba ten public suffix list používá i na same-side cookies, což je relativně nová technologie která má do určitý míry zabránit cross-site request se útokům. A e, tady právě by pak mohlo se stát, že ty, e, ten, ten default novej, který je v browserech během asi poslední dva roky, je, že ta e, cookie, která nemá označení same-site, tak ten default znamená, že ta cookie se pošle jenom v tom same-site požadavku. Pokud samozřejmě pomocí atributu same-site se to dá změnit ale ten default, pokud ta cookie nemá ten same site atribut, tak defaultně browsery to změnili před dvěma, třema rokama, aby se to posílalo pouze jakoby v tom same site požadavku. Takže browsery sami o sobě musí poznat, jestli ten požadavek je same site, nebo ne, aby ty cookie poslali správně, nebo neposlali. Takže ve vlastním jejich zájmu je ten posel udržovat aktuální. Velký browsery Chromium, <coughs> Firefox, Safari a tak dále, ty to ve vlastním zájmu budou dělat dobře. Pokud byste používali nějaký starý browser nebo nějaký browser vyráběný někde na kolení doma, tak tam to riziko může být, že to prostě nebudou používat aktuální. Ale ve vlastním zájmu moderní browsery to udržují. Problém často u těch jiných browserů je ten, že třeba neaktualizují Chromium a používají Chromium verze raz dva, tři. To dnes ještě nevyšlo, ale verze je prostě raz dva. tak tam ten, ten list může být jako jiný. Ale ve vlastním zájmu, protože browsery to používají nejenom na to zobrazování těch barviček, ale i na další security věci, jak jejich vlastním zájmu je to aktualizovat. Ale je to ruční práce. Tak jo, moc děkujem. Děkujem, že jste to zvládli za těchto těch vojenských podmínek a bych tak si děkuji. uvařit čaj a bych si lehnout. A přejeme ti brzké uzdravení. Ahoj. Jo, děkuju moc, díky moc. Užijte si zbytek Linux zde, Díky, že jste přišli ke mně domů tady. <laughs> tak jo, čau. Dík.